A ah, přijďte mi štěstí, ať tam není další Star Fury. No, to Kamikaze. Co to je? Co to je? Tak jo, můj poslední klíč, třikrát Prouty Kylen, třikrát Star Fury, a co to já už nevím, já se z toho zvlásním. Cože? Tak tohle mě sakra naštvalo. Co to je, lidi? To jsem ještě nezažil, něco takovýho. To jsem v životě nechtěl. Holy cow. Co s tím budu dělat? To snad není možný, tady si někdo ze mě dělá srandu v té terárce, nebo já nevím. No nic, já si to schovám do super 8 předmětů. Tady do mýho muzea, abych na to nikdy nezapomněl, že jsem dostal milionkrát Star Fury. Quick stack. Co tady dělá Iron Bear? Iron Bar. Tak to jsem neviděl ještě, tyjo. No, takže plán je jednoduchý, já prostě na všechno, víte co, a jdu směr pek... Ne, nejdu. Já bych potřeboval totiž... Víte co, já bych potřeboval další ty? Nevíte, no. Další meteorit bary. To by se mi teď jakože docela... O, kam je zmizly elixíry. Jí náhodou. Třeba jich 30 u sebe hezky. Granáty. Feathers, kam s nima? Tady bylo myslím volné místo, ne? Yes. Feathers, quickstack. Ach jo, tak to byl super joke tohle, tyjo. To byl vážně super awesome joke, co jsem komu udělal, tyjo. Quickstack, gravitation potion, nebudu se potřebovat. Tak, tohle to si dám sem. Budu používat Sun Fury. Asi ne, co? Taky si myslím. Aha, on se bude moc torček trochu. Jsem se divil. Dobře, takže si uklidím torečky, když vůbec nevím kam. Ale tady ty ne, tady ty. Vezmu si k sobě Wheel Guide doll. A já se podívám, kolik mám tady těch meteorit, vím, že ho moc není. 17. A jdu si zkusit vycraftit meteoričoty. Ale fuj, proč to vyhazuješ? Protiral povel to vyhodit, já ne. Tak a podíváme se, jestli si můžeme udělat meteoričoty a hlavně kolik. Moc jich nebude teda. A já vím, že nějaký meteorit ještě tady spadnul. Takže já bych teď šel najít meteorit a mám takový dojem, že když jsme byli tam vlevo, tak jsme žádný nepotkali. Takže by teoreticky, čistě teoreticky mohl být vpravo, co říkáte? Je to logický, je to logická úvaha. No, napište do komentářů, jestli to byla logická úvaha. No jasný, ještě nějaký hvězdy bych si mohl tady cestou pozbírat, to bych se vůbec nezlobil. No. Ach jo, tyjo, to bylo teda, já už nevím, tyjo. Ta hra vážně nemá ráda, nejdřív nemůžu najít celou dobu ten Magic Mirror, pak najdu tři. Když se vydám na Floating Islands, abych našel podkovu nebo balónek, tak najdu třikrát Star Fury, prostě předmět, který bych prostě vůbec nechtěl. Já už nevím. To je prostě awesome. Nevím. Dám k tomu slov. A já bych vážně potřeboval, nebo ne, nepotřeboval, ale chtěl bych najít meteorit. A já mám takový dojem, že se pravo byl a že jsem tam nic nenašel. A jestli je to pravda, tak tyjo... Tady vlastně bude korupce, co? Tak já bych mohl zajít do korupce a zničit tam pár Shadow Orbů ještě, abych měl víc tady meteoritů, protože to je fakt... já jsem z toho ještě vyřízený. Ne. Hop.
Aha, tady nic není, ok. Jdeme zpátky nahoru, jestli se mi to nějak povede. Se tady osvětlím, why not? No, alespoň už se mi cestuje teda líp, když mám ten... tedy ty bodky. Bodky jsem řekl. Ano. Mám bodky a teď konc tady budu lítat, jako... Back off step. Daj! No, ok. Co má... tady, takhle, ano, awesome. Nice and awesome. A tady to končí samozřejmě, ale tady už se dostávám tady do toho, takže já se tam prokopu, že jo, why not. Ebon stone bloky jsou strašně nutný, je potřebuju. No. Tamhle je shadow ten scale, nebo jak se to, ne, to není shadow scale, to je ore, shadow ore. Tady nepotřebuju vůbec, nepotřebuju. Tady si otevřu samozřejmě tohle, to strašně potřebuji otevřít, to je nutný. Daj všichni, okamžitě. Uah. Tak. Tamhle byl nějaký shadow skill, teda shadow orb, já si to tady všechno pletu, je všechno shadow tady v tom světě, tyjo. Yes, takže k tomu se dostanu jako první a já vůbec nevím, za kolik, za jak dlouho se spawne ten. Eater of Words, ale tak nevadí, já se ho teda jakože nebojím. Eater of Words, pomoc. Takže to bych měl nějak zvládnout, že jo. Já se podívám teda ještě tady. Nothing interesting over here. Dobře, jdeme tady tudy. Srdce. K prodeji. Tak, každopádně už jsem tady. A když se spawne Eater of Words, tak má smůlu. Meteorit has landed, ano, přesně na to jsem čekal. Tak, ty chcípni okamžitě. Troll jeden. A dohledat ještě další shadow orby, protože já bych teda si chtěl ještě porazit i Eater of Words, protože proč ne, že ano. Daj. A já se tam dostanu takhle, protože se tam nechci lejt vodu dolů. A hlavně mi tam překáží, no to už by bylo jedno, že mi tam překáží altar, já už bych si nějakou cestu našel, ale i tak. Ještě, že mi pickaxe svítí na cestu. No, ebon stone bloky, o ty nebudu mít nouzy, aspoň teda nic se z nich nedá stavět, ale nevadí. S tím už se nějak poperu, že ano. Rovno si zajdu potom tady k tomu vpravo. A je jasný, že jeden tady z těch dvou už vyvolá... Eater of Words. Tak. Hello, kuličko. Hello. Scream echo, takže další až vyvolá, dobře. Nazdar. Máš smůlu, co je, se ke mně nemůžeš dostat. Jakou ty máš smůlu. Nezávidím ti. Tady je koule. Ano, červík. Tebe už si nějak moc nebojím teda, když už mám tohle z to brnění, abych ti pravdu řekl. Takže nevím, co tady zkoušíš. Sám vidíš moc dobře, ani jsem se nezapotil, jenom jsem kopal a ty si umřel. Jak se to mohlo stát? Ano, Orb of Light, všechno tady to strašně potřebuju. Tak jdeme zabíjet Eater of Words. Tady tím krásným způsobem, že budeme stát na místě. Ach jo, je mi tě líto, Eatře. Fakt, že jo. Na. Ach jo, to je legrace. Jo. Takhle to má vypadat. Dovoloval sis, no, tak máš smůlu. Aspoň si vydělal nějaký penízky. No, už by měl být mrtvej, ano. How easy is that? How easy? Si pamatuju, jak to hráči prostě strašně štvalo, když je takhle do, zjednodušili ty bosse. I skeletrona prostě všechno, všechno dřív bylo strašně těžší. Vodost těžší teda. No jo. Ale pak přišli hardmore bossové a všichni byli zase šťastní. Teda většina. Někteří si stěžovali, že je to zase strašně moc těžký. Protože to byli pravděpodobně hráči, kteří nezažili bosse před debuffem. Neboli před zhoršením, myslím ty klasický bose. Tak. Tady jsou další dva. K
chci zvýšit šanci na nalezení meteoritu, takže to ukradnu všechno. Proč ne? Nevidím v tom vůbec žádný problém. Pokud někdo jo, tak well fuck you. Tak, strong musket, yeah. Když to všechno prodám, tak budu mít hodně penízků. Teda aspoň logicky uvažu. Opět. No. Už jsme u tebe, kuličko. Tam je ještě nevyvoláš, to je další. Zabijeme ještě jednoho jítra, co říkáte? Nevidím v tom problém. Orb of Light. Ano, to přesně jsem si přál. Celý život bych našel další Orb of Light. Tak. Tady je další. Nice. A že mi tady nezásilňují potvory toho, ne? Tak bejvá, no, když je tady nechci, tak je plno. Když je chci, nebo je mi to jedno, tak jich tu moc není. Ale už přiběhli. Přiběhli dva malí frajeři. A je noc z caret, máte luck. Jak se ke mně nemůžou dostat, ne? Už jo, dobře. Promiň, že jsem tě podcenil. Fakt promiň. Teď tě za to pohřbím, aspoň teda. Orb of Light, další. Oh yeah. A samozřejmě další Eater of Wards. Ano. Strašně se bojím. Doufám, že se bojíte se mnou, protože... Tak pojď! Pojď! Já se tě strašně bojím, prosím, nedělej to! Ne! Ne, on mě zabije! Ah. Ne, je po mně! Ne, prosím! To bolí, au, já budu brečet, já to řeknu babice. No dobře, nebudeme to přehánět. Budeme si hrát tady na to, že mě to bolí, když mě to ale vůbec nebolí. Ach jo. How easy are you? Ne. O, poslední kousek mi zdrhnul. The fuck. Tak. Já chci ten loot, ale všechen. Nic tam nenechej, ani jedno srdíčko prostě, ne. Tak, ještě tady dole. Ještě po mně jde normální červ, ten se teď vyskakuje, si myslí, jak jsem oslabený, ale přitom, přitom ani náhodou. Ano, na tři hity jsem ho dostal. Daj. No, dobře, tak tady už si tu vodu vyleju. K čemu to nějak popcházet. A ještě mi nespadnul další meteorit od té doby, co jsem sejmul ten první šedou orb. Což mi přijde docela zrádný. Tak, nadechnu se v rychlosti. Kopeme dál. Jsme dokopali, takže bum. Lucky Band of Star, něco. To bude na to manu. Mě mi to přidá manu navíc. Ha, další srdce a další. Přesně jak jsem říkal, už je nepotřebuju. Tak jich tu najdu co nejvíc, že ano. A tady končí korupce. Já bych jako řekl, že jsem toho sebral docela dost. Takže teď bych se chtěl dostat zpátky nahoru nějakým záhadným způsobem, třeba tudy, ano. Chtěl bych se podívat po tom meteoritu, co spadl. Doufám, že nespadl třeba do vody, že jo, do oceánu. Mě docela naštvalo, protože... Nechtěl bych si brát zbytečně elixir na dýchání pod vodou, takže... Jdeme směrem doprava. Tam už to sice známe, ale nevíme, co se tam mohlo přihodit, že jo, během toho, co jsem ničil všechny Shadow Orby. Třeba jako, že by tam mohl spadnout meteorit, nebo by tam mohl spadnout meteorit. No, schválně napište do komentářů, co se mohlo stát, jestli tam mohl spadnout meteorit, nebo tam mohl spadnout meteorit. Strašně by mě to zajímalo. Oh yeah, takže už nemusíte nic psát, protože tady spadl meteorit. A já nemám místo v inventáři, ano. Takže zahodím tohle, už taky nebudu potřebovat, tohle co taky ne, okay.